Čus lidi, tady Ady neboli Adysek. A je tu další video z Robloxu. Určitě se ptáte, kde jsem sehnal takový pety. Tak já vám to řeknu. Ve tři doby u mě Lukáš, můj kámoš, a dal mi tady ty pety, natočil jsem spolu videjko. Vyskákal jsem tady 5 ostrovů, dal mi takový dopet, já jsem ještě doteď fakt nadšený. Prostě se na to koukněte. A fakt mi tím pomohl. Týhletý minihře, ale bohužel jsme natočili zvuk, takže mám jenom obraz, takže vám tady můžu nějak pustit to, co jsme natočili, v rychle se sotřilu. A toho jsme vlastně natočili a nešel na zvu, takže jsme byli trochu smutný, ale nemáme jsme hlavu, takže to tady vidíte v tomto videu. A vlastně v tomto videu bude opening, jo? Bude opening tady tohohle toho 600 milionů egg. Já mám tady bubbles, jak jsem tady bubble za kamerou, tak tady v prizes, mám tady ještě za 100 otevřený majček, co jsem teď udělal. A za bubbles tady mám 100 bubbles, 1000, 5000, 35 000, 100 000, pak na konci, tedy ještě za 50 milionů nějaký otazník a za 150 milionů nějaký otazník. Takže tady, hele, plus 10 svotů, to se mi hodí, a plus 50 svotů, OK, takže teď bych měl mít větší svoty, ano, mám 220. Dream on, fucking dream.
Takže takhle lidi vypadá ten Crystal Defender. Takový zelený, světlá a taková žlutozelená a zelená. A vypadá to docela stylovej, ale osobně ten Love Omen tady se mi líbí víc. Já ale koukám, že Crystal Defender je lepší než Love Omen. Takže to je dobrý. Ale co se líbí víc vám? Mě osobně ten Love Omen než ten Crystal Defender. A jsem za Megara, protože je silnější. Yes. Tohle mega udělal radost lidi. Tak a dole se ozbírat. Oh yes lidi, další Crystal Defender. Yes, to je už druhý. Yes lidi, jsem fakt mega rád, že mám pár další Crystal Defender. Za hodinu 16 mi panují dva Crystal Defenderové a Radiant Protector. Tak jo lidi, tak vypadá ten Radiant Protector. Je úplně epický. Koukně se na to, ty křídla. To je záru, to je prostě epický. Jsem fakt rád, že mi to padlo, ale aspoň to oživilo nějaký ten opening. Já čekal, že tady budu 4 hodiny sedět. Jednou za čas mi padne ten Gloomspit a Gloomspit mi padne fakt hodně. A odpadne dva Crystalové a tenhle ten chlapík. A takhle nějak zatím dneska vypadá můj tým zácnějších petů. Crystal a Radiant Protector. Jsem fakt rád, že mi to padlo a fakt jsem to nečekal. A já se asi vrhnu do otvírání a možná otevřu dalšího Radianta, co vy víte, ale s ním moc nepočítám. Ale může se stát všechno. Yes, lidi, jo, dneska už třetí. Já vůbec nedokážu pochopit, co se tady děje. Lidi, já teď dostávám fakt dost pet, to je mazec, lidi. Fakt jsem mega rád. A doufám, že takhle bude i pokračování, aby to jako nevadilo. Ale další Crystal Defender, už třetí, a jeden Radiant Protector, tak to je mega house opening. Další Crystal Defender, lidi, další Crystal Defender, je to už čtvrtý, už se blížíme pomalu na Shiny.
dočkal dalšího Razorem Protektora. We'll be right back.